Ahoj, vítám vás u nového videa a tady to bude zase takový docela asi dlouhý povídací. A je to video, který bych chtěla věnovat povídání o práci, o brigádách, o kariéře, o penězích a tak dál. Chci se s váma podělit o nějaké svoje zkušenosti takhle jako v téhleté oblasti. Třeba vám tím i nějakým způsobem jako poradit nebo pomoct. Takoby mi to přišlo jako zajímavý téma, o kterém asi málo kdo mluví. No ale úplně na začátek jsem si řekla, že bych vám mohla říct něco málo jako o svém zázemí, protože mi přijde, že se to do tohohle videa hodí. Tak já pocházím z úplně normální, klasický český rodiny. Moji rodiče nejsou žádní milionáři, nejsou to podnikatelé, právníci a nevím co. Mají prostě úplně normální práce a já jsem byla zvyklá, že vždycky, když jsem něco chtěla, tak jsem si na to prostě vydělala sama. Čímž samozřejmě nechci říkat, že moje rodiče mi nic neplatili, já jsem hrozně jako vděčná za všechno, co mi poskytli, prostě měla jsem co jíst, měla jsem co na sebe, chodila jsem na kroužky, měla jsem prostě šťastný dětství, měla jsem úplně všechno, co jsem potřebovala. Jenom prostě, abyste si nemysleli, že jsem z nějaký jako privilegovaný rodiny, kdy mi rodiče všechno platili a tak, to jako vůbec. A hlavně já i jako vnitřně jsem vždycky byla strašně taková ambiciozní, že mě vyloženě jako vadil ten pocit si říkat někomu o peníze. Takže pak jakmile to šlo, tak jsem se snažila si ty peníze nějak jako obstarávat sama, protože mě jako, takhle to mám já, neříkám, že vy když to máte jinak, že to je špatně, každý prostě jsme jiný. Ale já jsem taková, jako jsem beran, jsem tvrdohlava a vždycky jsem jako i sama sobě chtěla dokázat, že prostě se o sebe dokážu postarat. Takže jsem si ani prostě jako neříkala rodičům, neumím si představit, že bych za nima šla, hele, já chci jít na dovolenou, dáte mi na to peníze, to jako absolutně ne. Takže v podstatě jako celý život pracuju a jsem zvyklá prostě na ten přístup, že když něco chci, tak si zatím musím jít sama. Musím tomu jako něco obětovat. V rámci tohohle videa bych vám chtěla říct, jaký třeba práce jsem měla v minulosti, jak jsem se dostala k tomu, co dělám vlastně teďka, takže se na to asi rovnou můžem vrhnout. Tak moji úplně první práci, kterou jsem teda dělala ještě předtím, než mi bylo 15, což bych asi jako neměla takhle říkat veřejně, ale byla jsem z toho tenkrát úplně neskutečně nadšená, že jsem vůbec měla příležitost si takhle něco vydělat. A byla to teda brigáda, kdy jsem společně se svým bráchou, který teda jako už byl starší než já, tak jsme chodili po městě a roznášeli jsme letáky k obchodu, který se zrovna otevíral. Pamatuju si, že to bylo někdy třeba v listopadu, v prosinci, takže byla kosa. A ještě k tomu jsme museli, nebo já samozřejmě, prostě brácha to nosit nechtěl, takže jsem to nosila jenom já. Měla jsem na zádech prostě obrovskou ceduli. Každý den jinou a bylo na ní prostě třeba velká vánočka nebo velký salám a tak podobně, muselo to vypadat strašně vtipně. A roznášeli jsme letáky po tom městě. Bylo to teda jenom na pár dní a pamatuju si, že jsem za to měla 1000 korun. Brácha mě tenkrát jako docela obral, podle mě on si vzal mnohem víc než já. Ale byla jsem z toho úplně nadšená, že jsem si prostě sama vydělala nějaký peníze. Absolutně netuším, co jsem si za to tenkrát koupila, jestli jsem si možná šetřila na sofinku nebo něco takového. Ale to byla teda moje úplně první práce. Potom, když mi bylo 15, tak jsem si hledala prostě všemožní brigády, který bych mohla dělat při škole a úplně nejjednodušší nebo takový jako nejvhodnější mi přišlo hosteskování. Což věřím, že většina z vás, vím, že mě sledujou i mladší holky než jsem já, takže třeba spousta z vás to děláte taky. Takže já hned, jak mi bylo 15, tak jsem se zaregistrovala do všemožných jako agentur hosteskových. Pamatuju si, že jsem chodila na pohovory, jezdila jsem tady do Prahy a potom, jakmile se vás ty agentury zaregistrujou, tak vám většinou SMS-kou nebo na e-mail posílají ty nabídky. Já vím, že spousta holek má zkušenosti s hosteskováním jako různý, že někdo má vyloženě štěstí na takový ty hezký akce, kde prostě může třeba sedět a ještě tam dostane jídlo a nějaký dárečky a tak. Tak to já jsem jako občas jsem taky narazila na super akci, ale většinou jsem si to fakt musela jako hrozně odmakat. Dělala jsem na různých kongresech, firemních akcích, na různých jako předváděčkách a prostě všechno možný. A většinou to fakt vypadalo tak, že jsem 12, občas 8 hodin někde stála, nedej bože v podpatkách, to jsem vždycky měla potom bolavý záda. A buď jsem třeba, nevím, navigovala lidi někam, kam mají jít, rozdávala jsem nějaký třeba dárkový balíčky a podobně. Jako byla to hodně různorodá práce, každá ta akce byla úplně jiná a co mě vždycky jako drželo nad vodou bylo to, že to vždycky bylo jenom pár dní a pak jsem měla klid, že když ta akce třeba nebyla úplně taková, že by se mi to líbilo,
tak jsem prostě zatla zuby a věděla jsem, že za pár dní to skončí. Občas to bylo i třeba jenom jednodenní. Občas bylo trošku těžké to skloubit se školou, protože jako samozřejmě nechtěla jsem úplně pracovat na úkor té školy. Když byla třeba nějaká fakt hodně hezká akce, tak jsem tam šla i během týdne, ale snažila jsem se to většinou směřovat na ty víkendy, což ale bylo trošku problematický v tom, že my jsme s Vildou vlastně 5 let měli vztah na dálku a viděli jsme se jenom o víkendech. Takže zároveň jsem chtěla ten víkend trávit s ním, ale zároveň jsem si chtěla prostě vydělat nějaký peníze. Takže mi to občas bylo líto, že ten jediný čas, kdy jsme mohli být spolu, tak jsem prostě někde pracovala, ale zase na druhou stranu mohla jsem si třeba vydělat peníze na to, aby jsme pak spolu jeli někam na dovčů nebo tak. No a to hosteskování jsem dělala v průběhu jako několika let a mezi tím jsem ještě měla třeba nějaký další práce, o který vám ještě řeknu. Tak po prváku na Gimplu, myslím, jsem kromě hosteskování dělala ještě jednu práci. Dělala jsem v obchodě se sportovním oblečením a se sportovním náčiním a dělala jsem tam tak jako, co bylo potřeba. Rovnala jsem tam ty věci, nosila jsem třeba nový zboží, dávala ho do toho obchodu. Já jsem tam dělala hlavně přes léto a my jsme tam neměli klimatizaci, takže prostě si pamatuju, jak v těch 30 jsem tam chodila s těma bundama, dávala se mi do těch horních štendrů a samozřejmě jsem si nemohla sednout za celou tu dobu, co jsem tam vždycky byla, tak jsem po každý úplně se těšila na tu půl hodinu na oběd, že si prostě sednu a na chvilku si odpočinu a pak jsem zase šla do toho obchodu. Pamatuju si, že jsem měla 50 korun na hodinu, možná mi to pak zvedli na 55, takže podle mě jsem si vydělala fakt jako strašně málo za tu dobu, co jsem tam byla, ale zase byla to další zkušenost a mám pocit, že potom jsme za to s Vildou jeli do Paříže na jeden den nebo na dva. S touhletou brigádou jsem teda potom musela skončit, protože když mi potom začala škola, tak jsem bylo pro mě strašně těžké se tak nějak naplánovat, aby mi to ladilo i s rozvrhem. A prostě jsem na to neměla čas, takže tam jsem teda skončila po pár měsících. Ale byla to taky docela zajímavá zkušenost. Potom, když jsem byla ve třeťáku na Gimplu, tak ke mně přišla strašně zajímavá příležitost. Byla to v podstatě taková brigáda, kterou já ani nenazývám brigádou, protože jsem vlastně dělala něco, co mě bavilo a co bych dělala i zadarmo. A vlastně jsem zpívala v jedné kavárně hotelu. Bylo to vždycky pátek nebo sobota, nechodila jsem teda většinou oba dva dny, takže většinou jednou týdně, občas teda dvakrát. A byla jsem tam večer, prostě od 8 do půlnoci, myslím. A bylo to vlastně poprvé v životě, když jsem si zkusila, jaký to je, když si vyděláváte něčím, co vás fakt jako baví a co vás naplňuje. A bylo to úplně úžasný. Taky neměla jsem za to moc peněz, ale tenkrát prostě na Gimplu mi přišlo, že to je úplně úžasný mít takhle jako peníze navíc. A ještě ke všemu, když to bylo z něčeho, co mě fakt strašně bavilo. Takže za tuhle příležitost jsem úplně neuvěřitelně ráda a hrozně ráda vzpomínám na to období. A byla jsem tam asi půl roku, protože jsem byla jenom jako záskok za nějakou jinou zpěvačku, ale bylo to fakt super. Potom v létě mezi třeťákem a čtvrťákem, tak jsem měla štěstí na další úplně super práci. A učila jsem angličtinu v příměstském táboře, takže měla jsem tam malý dětičky, myslím od 5 do 13 let. Byla to teda letní brigáda a mám pocit, že jsem tam strávila vlastně skoro celý léto. A hrozně mě to bavilo, protože jednak mě bavila práce s těma dětma, přišlo mi hrozně hezký, že jim jako můžu něco předat a že i oni tráví ty prázdniny nějak jako smysluplně. Nebylo to teda jenom o učení té angličtiny, ale chodili jsme i ven, jezdili jsme na nějaký výlety, připravovali jsme jim různé hry, takže to byla takový jako napůl vychovatelka, napůl učitelka angličtiny. Ale taky to je jedna z prací, na kterou hrozně ráda vzpomínám, hrozně mě to bavilo a vůbec mi nevadilo tam chodit, což byl takovej jako můj problém, nebo problém. Měla jsem to takhle občas, když jsem měla třeba ty hosteskové akce, nebo když jsem pracovala v tom obchodě s tím sportovním oblečením, že jsem vždycky před tou prací si říkala úplně, bože, mě se nechce. A tady s tou prací jsem to tak neměla, jsem se tam těšila každý ráno a jako i když to nebylo finančně nějak skvěle ohodnocený, tak jsem za to byla hrozně ráda a vlastně potom jsme díky tomu jeli s Vildou na naší úplně první takovou oficiální dovolenou do Řecka, takže to bylo krásný období, na který ráda vzpomínám. Co jsem zapomněla říct, že vlastně v době, kdy jsem podle mě dělala v tom obchodě, tak jsem začala blogovat. Začala jsem s tím, protože mě hrozně bavilo číst jiný blogy a přišlo mi to jako krásný způsob, jak se kreativně nějak třeba vyjádřit skrz fotky a design toho blogu a ten text. Bylo to něco, co mě hrozně naplňovalo, ale upřímně, když jsem s tím začínala v těch 16, tak absolutně mě nenapadlo, že by to někdy mohla být moje kariéra, nebo já jsem tenkrát ani netušila, že si tím jako někdo vydělává, nevím, jestli tenkrát si tím už, jo, ty zahraniční blogerky už asi jo,
ale bylo to něco, co jsem dělala fakt, protože mě to hrozně bavilo. Věnovala jsem tomu každou chvíli, co jsem měla. Hrozně jsem se snažila tvořit prostě tak často, jak to jenom šlo. A jsem hrozně ráda, že jsem s tím blogem tenkrát začala, protože nejenom, že to teďka teda dělám na plný úvazek, ale vedlo mě to i potom k nějakým dalším příležitostem, o kterých ještě budu mluvit. Tak, potom jsem nastoupila do prváků na vysokou školu, přestěhovala jsem se do Prahy. Jsem teda hrozně vděčná rodičům, že mi mohli platit bydlení a jídlo. Já vím, že spousta lidí to bere jako samozřejmost, ale zároveň vím, že spousta lidí to tak třeba jako nemá a musí si všechno platit sami. A o to těžší podle mě po tomto studium je. Takže mi rodiče nějaký peníze dávali, ale zase, když jsem potřebovala zaplatit ještě něco dalšího, tak nechtěla jsem jim prostě o to říkat a už jsem věděla, že už jsem taky starší, ty náklady jsou vyšší a musím si na sebe nějak vydělat. A v téhletý době jsem se taky rozhodla, že chci začít trošku víc cestovat, protože na té vysoké škole máte další prázdniny, máte celkově jako samozřejmě jak kde, ale já jsem měla víc času než na Gimplu, že jsem nemusela sedět fakt jako 8 hodin každý den ve škole, měla jsem to takový trošku víc flexibilní a na to cestování teda jsem tu příležitost měla skvělou. No a pamatuju si, že byl únor a já jsem se usmyslela, že chci jet v červnu s Anetkou do Thajska na 2 týdny, pak celý prázdniny strávit na Bali a ještě si koupit novou zrcadlovku. A měla jsem tenkrát na účtě asi 250 korun. Což bylo jako úplně běžný, já jsem většinou neuměla moc šetřit a většinou jsem si šetřila třeba jako na nějakou určitou věc nebo na nějaký určitý cestování, utratila jsem to a prostě bylo úplně běžný, že jsem neměla moc peněz na účtě. No ale vzhledem k tomu, že jsem věděla, že chci takhle cestovat, tak jsem si nemohla najít žádnou jako stálou práci, protože asi by nebyly úplně nadšený, že bych jim řekla, tak já u vás chci pracovat a pak odejdu na 3 měsíce. Takže jsem v podstatě se zaregistrovala úplně do všech skupin na Facebooku, takový to jako práce v Praze, brigády v Praze a tak. A brala jsem regulérně úplně všechny nabídky, které jsem našla. Měla jsem hodně hosteskových akcí, různý jako zase kongresy a předváděčky a tak. Pamatuju si jednu, kdy mi den před tou akcí napsali, že jim odpadla ještě jedna holka a jestli bych nemohla přijít dřív. Pracovala jsem tenkrát 17 hodin v kuse. Jela jsem v 1 ráno domů, 3 hodiny jsem spala a jela jsem tam na dalších 13 hodin. Byla jsem úplně vyřízená, ale pořád jsem si říkala, prostě za ty peníze to stojí a prostě potřebuju si to našetřit. A já jsem taková, že většinou, když mám jako nějaký cíl, tak koukám jenom na ten cíl a absolutně ne na to, co je okolo. A já jsem v tu dobu byla jako fyzicky docela dost rozhozená, měla jsem velký hormonální problémy. A tímhletím, jak jsem jako málo spala a pořád jsem někde jako lítala a byla trošku ve stresu, tak jsem si to jenom zhoršovala, ale prostě tím, jak jsem byla jenom soustředěná na to, že si musím vydělat ty peníze, když jsem chtěla cestovat, tak jsem to prostě nějak neřešila a všechny tyhle ty akce jsem brala. Pamatuju si, že jsem tenkrát dělala jenom chviličku, jenom na výpomoc ještě v jedné marketingové agentuře, tak to bylo hezký, že to nebylo jako tak fyzicky náročný, že jsem tam dělala jenom takový jako nějaký pomocný práce, něco jsem tam, nevím, stříhala a šla jsem koupit nějakou kytku a tak, takovýhle jako hezký věci. No a potom jsem měla příležitost mít trošku stálejší práci, která mi teda ze všech prací, co jsem kdy dělala, utkvěla v paměti asi nejvíc. A dělala jsem teda hostesku, ale bylo to na jednom místě, v jedný restauraci, barů, hotelů. A v podstatě ta práce spočívala v tom, že jsem jednak dělala rezervace do těch restaurací, co tam byly, ale hlavně jsem usazovala lidi v tom baru. Moje pracovní doba byla od 2 odpoledne do 2 do rána, takže vždycky byla sranda, že jsem se domů dostala až po 3, protože ty noční tramvaje se mi prostě nějak jako blbě napojovaly a vždycky jsem musela někde čekat 20 minut, bylo to v zimě, takže jsem ještě mrzla. Pak byla sranda, že jsem se přestěhovala z Prahy pryč. Musela jsem pokaždý takhle spát u nějakých kamarádek, takže mi chudinky prostě ve 3 ráno otvíraly, no prostě sranda. A tahle ta práce byla teda jako dost vyčerpávající, protože pořád jsem někde chodila. Vlastně jsem chodila, on ten bar byl jako dole, takže jsem chodila pořád po schodech a úplně běžně jsem nachodila i přes 20 km za tu 12-hodinovou směnu. A úplně přesně si pamatuju, že pokaždý, když jsem tam měla jít, tak jsem seděla doma, prostě nevím, v 1 odpoledne, úplně jsem si říkala, jak strašně se mi tam nechce. A tenkrát jsem si pouštěla na YouTube nejrůznější videa, jako jak přežít v práci, která vás nebaví a tak. A pamatuju si na jedno video od Alexe Ikona, což je manžel Mimi Ikon, kterou možná znáte, je to docela známá youtuberka. A on v tom svém videu popisoval, že taky dělal práce, který ho nebavily, který věděl, že jako nejsou
jeho cíl nebo nějaká jeho vysněná práce, ale že k tomu vždycky měl takový přístup, že je hrozně vděčný za jakoukoliv příležitost, kde se může něco učit. Což byl teda přístup, který jsem se snažila já sama sobě taky jako vtlouct do té hlavy, takže pokaždý, když jsem, ne teda pokaždý, občas mi to nevyšlo, ale fakt jsem se hrozně snažila být pozitivní a když jsem do té práce přišla, tak i když jsem věděla, že to není něco, co chci dělat jako dlouho, tak jsem si říkala, že jsem jednak hrozně vděčná, že mám příležitost si vydělat nějaký peníze. Snažila jsem se hledat úplně všechno pozitivní, co na té práci bylo, takže jsem většinou prostě přišla, říkala jsem si, to je super, dneska bude dobrý den, dám do toho všechno a budu mít prostě jednak ze sebe dobrý pocit, ale hlavně tím, že jsem do toho dávala 100%, tak mi to i mnohem rychleji uteklo. Já si pamatuju, že jsem tenkrát hodně často brala právě i víkendy, protože jednak ostatní holky je brát nechtěly, protože tam bylo nejvíc lidí a nejvíc práce, ale na druhou stranu mě to fakt jako rychlejiš uteklo tím, že jsem furt něco musela dělat, furt jsem musela někam běhat, tak mi i ty víkendy vlastně přišly fajn. Každopádně tohle to byla jedna z prací, která mě toho taky úplně strašně moc naučila. Co mě teda překvapovalo, bylo to, jak se některý lidi chovali ke mně jenom proto, že jsem byla jakoby na nižší pozici než oni. Jakože já jsem byla ta, co jako pro ně nějakým způsobem pracovala. Mě to prostě hrozně fascinuje, že někdo jako dokáže být nepříjemný na prodavačky, na číšníky, takhle jako na kohokoliv, jenom protože si myslí, že dělá nějakou třeba lepší práci nebo tak. Takže já tím, že mám jako sama s tím zkušenost, tak jsem jako úplně extrémně milá na všechny lidi, co takhle pracují s lidma. Protože vím, že to je hrozně náročný a že některý ty lidi umějí být fakt jako strašně nepříjemný bezdůvodně. A když prostě vidím, že je někdo jako nepříjemný na nějakou prodavačku, třeba když stojí přede mnou, tak úplně bych budla facku nejradši. No, to jsem trošku odbočila. Tady tu práci jsem teda dělala několik měsíců a nějakým záhadným způsobem se mi fakt podařilo našetřit na všechno, co jsem chtěla, takže jsme potom cestovali a bylo to úplně skvělý. A úplně když jsem potom za ty peníze mohla cestovat, tak jsem si říkala, že fakt každá hodina, kterou jsem tam strávila, tak stála za to a byla jsem hrozně ráda, že jsem si takovouhle práci mohla vlastně vyzkoušet. No a tady v tu dobu pořád jsem pokračovala s blogováním, pořád mě to hrozně bavilo. Když jsme byli na Bali, tak jsem blogovala fakt úplně každý den, dávala jsem do toho úplně všechno. Pamatuju si, že jsem třeba jela hodinu do jiného města, protože jsme na našem ubytování neměli internet a žádný signál. Takže jsem kvůli tomu jela prostě do vedlejšího města, abych si dala hotspot, abych mohla napsat článek, i když tenkrát ten blog prostě v podstatě nikdo nečet, nebo měla jsem jako hrozně malou návštěvnost, žádný komentáře, ale mě to tak strašně bavilo, že mi to v podstatě bylo úplně jedno. I když jsem neměla žádný spolupráce, neměla jsem z toho ani korunu, tak pořád jsem tak nějak cítila, že to je to, co mám dělat a s čím mám pokračovat. A vlastně to šlo tak nějak samo. Pamatuju si tenkrát, že jsem přidávala třeba i 2 články denně, což teďka zpětně nechápu, mám problém napsat vždycky aspoň 1 denně. Ale byla to pro mě taková věc, kterou jsem chtěla dělat, vůbec mi nevadilo trávit nad tím hodiny, trávit nad tím víkendy, obětovat ten čas tomu, protože, nevím, takhle to podle mě prostě chodí, když děláte něco, co milujete a cítíte, že to je to pravý. Když jsem se potom vrátila z cestování, nastoupila jsem do druháku na vejšce a přemýšlela jsem, že bych už si našla třeba něco stálejšího a vlastně ke mně sama přišla příležitost i díky škole, že jsem mohla začít pracovat vlastně v oboru, který jsem i studovala a bylo to taková moje první, jakože fakt oficiální práce. Dělala jsem vlastně social media marketing, content marketing, bylo to taková jako hezká kreativní práce a v podstatě jsem byla pořád v tom stejném biznisu, ve kterém jsem i teď, jenom jsem to dělala z pohledu té firmy. Dělala jsem teda ve firmě, která byla v módním průmyslu, což bylo taky úplně skvělý, bylo to jako taková moje vysněná práce tenkrát. Byla jsem tam 2 roky a v průběhu těch 2 let jsem si nabírala víc a víc práce a pořád jsem se učila něco nového. A všechny ty zkušenosti mě jako neuvěřitelně obohatily na té mojí kariérní cestě. Další skvělá věc byla to, že jsem to mohla dělat z domova, což mi přijde, že v dnešní době tyhle ty práce, všechny, co se dělají online, všichni jako social media manažeři a lidi, co dělají content, i třeba webový designéři a tak, tak si můžou v dnešní době fakt hodně diktovat, jak tu práci budou dělat a můžou být hodně na volný noze, můžou tu práci dělat v podstatě odkudkoliv a to já jsem teda dělala. Samozřejmě, takhle když děláte z domova, tak to má i své nevýhody. Jedna z těch nevýhod byla teda to, že jsem to dělala 365 dní v roce, neměla jsem žádný volno a vlastně pamatuju si, že když jsem třeba byla s Vildou někde na dovolený v zimě,
tak jsem fakt musela vstávat o několik hodin dřív než on, abych mohla udělat si všechnu tu práci a večer jsem to zase ještě dodělávala, abych to měla připravený na další den. Což někomu vyhovuje, někomu ne, samozřejmě každý si to nastaví jinak. Já jsem to teda měla takhle, že jsem to dělala fakt jako non-stop. Na Vánoce, na Silvestra, pořád. A co si asi málo kdo uvědomuje, je to, že práce z domova neznamená, že jako sedíte na gauči a nic neděláte. Mně přišlo, že pokaždý, když jsem šla do kanceláře třeba na nějaký schůzky nebo tak, takže jsem tam udělala mnohem míň, než co jsem udělala doma. Že doma jsem si fakt vždycky řekla, tak teď si sednu, udělám všechno, co potřebuju. Sice jsem neseděla 8 hodin v kanceláři, ale seděla jsem prostě, nevím, 6-7 hodin, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce. Jsem za tu práci celkově ale hrozně vděčná, protože jednak hrozně moc mě to naučilo. Byla jsem v branži, která mě bavila, mohla jsem to dělat z domova, mohla jsem si takhle diktovat ty podmínky. Což mi taky přijde skvělý zmínit, že když něco umíte, něčemu rozumíte, tak se vůbec nebojte sami sebe prodat. Já jsem tu práci vlastně získala tak, že jsem prostě přišla za majitelem té firmy, řekla jsem mu, koukala jsem na to, co děláte, tohle mi přijde, že moc jako vám nejde, já to umím, chcete s tím pomoct. Oni řekli, že jo. Celkově vlastně v tom marketingu mi přijde, že to je hodně o tom, abyste se nebáli být jako trošku drzí, abyste se nebáli ukázat, co umíte. A v dnešní době všechny tyhle ty pozice, co se týkají jako třeba sociálních sítí, tak jsou hodně žádaný a ty lidi jsou i jako hezky podle mě ohodnocený. No a i když mě tahle ta práce bavila, tak jsem věděla, že to není něco, co chci dělat dlouhodobě, protože pořád tam bylo něco, co jsem chtěla trošku jinak. A bylo to taková ta zodpovědnost, že pořád pracuju pod někým. A já jsem jako od začátku věděla, že chci spíš jako podnikat, že sama si chci určovat, co kdy budu dělat, že chci být sama jako svým šéfem. Vždycky jsem k tomu tak nějak jako směřovala a věděla jsem, že tohle je prostě skvělá práce, kterou budu dělat tak dlouho, dokud to půjde, ale že to není takový můj konečný cíl a že jsem třeba ani jako nechtěla potom nějak postupovat na tom kariérním žebříčku tam jako v rámci tady té firmy. Pořád jsem teda blogovala, už několik let jsem se odhodlávala k tomu, abych začala dělat i YouTube. A já mám takovou tendenci si vždycky toho naložit co nejvíc v době, kdy nemám na nic čas. Takže jsem se rozhodla, že s YouTubem začnu vlastně minulej rok a bylo to v době, kdy jsem práce v práci měla úplně nejvíc za celý ty roky. Když jsem dokončovala školu, dělala jsem státnice, psala jsem bakalářku a ještě jsem byla zasnoubená a připravovala jsem svatbu. A do toho jsem teda ještě dělala ten blog a chtěla jsem začít YouTube. Hrozně mě to ale bavilo a celkově mě samotnou překvapilo, jak rychle se ty věci během vlastně jenom jednoho roku jako rozpohybovaly. Co mi potvrdí asi úplně každý tvůrce, je, že dokud si to neskusíte sami, tak nemáte absolutně ponětí, kolik času to všechno trvá. Já jsem si říkala, no tak budu točit, nevím, třeba 2 videa týdně, ale to je prostě tolik hodin práce, jenom jako s tím natáčením a stříháním, že mi začalo docházet, že jako tak, jak jsem to dělala tenkrát, takže to asi moc dlouho nevydržím, protože se to prostě jako nedá všechno stíhat. Když jsem potom dokončila školu, tak to bylo skvělý, protože měla jsem o nějaký čas navíc, jakmile jsem dodělala státnice, nemusela jsem se učit, nemusela jsem psát žádnou bakalářku, tak ten čas jsem zase věnovala tomu YouTube, protože jsem věděla, že to je něco, co mě hrozně baví a nevím, to tak nějak prostě jako vnitřně cítíte, že to je něco, co máte dělat. V tu dobu jsem se vlastně taky začala učit něco o podnikání, protože už mi začaly chodit třeba i nabídky nějaký jako na spolupráce a tak. A bylo to pro mě zase úplně něco novýho, já jsem vůbec nevěděla, jako, jak si mám založit živnost, jak se dělají faktury, jak se dělají daně. Byla jsem z toho úplně hotová a upřímně ze začátku jsem si říkala, jestli mi to za to vůbec stojí, protože mi to všechno přišlo tak strašně složitý, že jsem jako fakt váhala, jestli se do toho mám pouštět. Ale potom, jakmile se do toho člověk trošku zajede, tak nic není tak těžký. Začala jsem teda mít víc a víc práce s takhle se sociálníma sítěma na těch svých vlastních platformách. Pořád jsem se snažila blogovat každý den, dělat videa často, dělat Instagram často a už jsem cítila, že mi na tu moji práci zbývá míň a míň času a že mě to jako docela vyčerpává, protože jsem vlastně měla 2 full-time joby a jakmile děláte takhle jako víc věcí najednou, tak ničemu nemůžete věnovat 100%. A já jsem tenkrát prostě věděla, že chci věnovat 100% tomu svýmu, té práci sama pro sebe. Takže jsem čekala na nějaký okamžik, kdy si řeknu, tak to prostě jako risknu a už pak jako odejdu z té práce. A ten moment teda přišel teďka někdy na podzim a začala jsem se 100% věnovat té tvorbě a všemu,
co se toho týče. Já věřím, že spousta lidí si absolutně neumí představit, jako co všechno tady ta práce obnáší, protože to není jenom o té tvorbě, je to i o tom biznisu, který je zatím a který si teda jako řeším sama, ale neuvěřitelně mě to baví a mně přijde, že jakmile děláte na něčem, co je jako jenom vaše, tak tomu věnujete prostě úplně 1000%. Večery, víkendy, je vám to v podstatě jedno, protože jednak vás to baví a hlavně nikdo jiný to za vás neudělá a já jsem taková, že jako já vím, že já jsem sama sobě tím nejhorším šéfem, protože po sobě pořád chci prostě 1000% a chci všechno dělat jako tak nejlíp, jak dokážu. Ale prostě vynahrazuje mi to ten pocit toho uspokojení, že dělám to, co mě baví. A to je vlastně i něco, co bych chtěla předat tímhletím videem, že jestli třeba jste v práci, která vás nebaví, kterou jako víte, že nechcete dělat, tak to prostě berte jenom jako takový krok, jako nějakou školu, která vás jenom posune blíž k té vaší vysněné práci. Já jsem neuvěřitelně vděčná, že se můžu živit tím, co mě baví. Ale zároveň sama moc dobře vím, že to prostě není zadarmo, že to nepřišlo takhle, že je zatím spousta let práce. Já jsem vlastně blogovala 6 let předtím už. A přijde mi, že za každým jako malým úspěchem člověka stojí tolik práce, kterou většina lidí nevidí. A tolik disciplíny a fakt jako obětování. Je to prostě něco, co si podle mě málo kdo uvědomuje, když takhle kouká na druhý lidi. Podle mě nikomu nespadlo nikdy nic do klína jen tak. Co se týče nějakých mých plánů, jako třeba do budoucna, tak já jsem jeden z těch lidí, co si vždycky stanoví nějaký cíl. A jakmile ho dosáhnou, tak si hned hledají zase něco dalšího. Takže já jsem si hrozně přála být jako influencer, blogerka, nevím, jak chcete to nazvat, na plný úvazek. A jakmile se to stalo, tak už zase si říkám, tak jako co dál. Takže určitě chci rozvíjet nějakým způsobem to podnikání. Vím, že chci prostě pracovat sama pro sebe, ale ještě nejsem v té fázi, kdybych si byla jistá tím, co konkrétně chci dělat. Já se jako hrozně snažím to nějak uspíšit, ale pořád si říkám, že jakmile přijde ten nápad, nějaký business plán nebo něco, takže se do toho vrhnu naplno. Každopádně určitě chci mít v budoucnu něco svýho, nějakou firmu nebo nějaký projekt nebo nevím, prostě asi to nechám na osudu, co mi přinese, ale hrozně se těším na všechno, na všechny příležitosti a hrozně se těším, až se budu dělat na nějakým úplně novým projektu. Tak, já tady koukám do svých poznámek a doufám, že jsem vám řekla úplně všechno, co jsem vám chtěla říct. Takže snad se vám dnešní video líbilo, určitě mi dejte vědět do komentářů. Hrozně mě zajímá, co třeba vy děláte za práci, nebo jaká byla třeba vaše nejhorší brigáda, nebo úplně nejlepší. Myslím, že by bylo fajn, kdybychom takhle sdíleli všichni svoje zkušenosti. Kdybyste měli jakýkoliv dotazy, tak vám na ně ráda v komentářích odpovím. A to by bylo pro dnešek teda úplně všechno. Určitě mě nezapomeňte sledovat na Instagramu, na Facebooku a na mém blogu. A odebírejte můj kanál, jestli ho ještě neodebíráte. A budu se na vás moc těšit zase u dalšího videa. Tak pa!